Chtěl bych vám moc poděkovat za vaše hlasy, které jste mi dali v prvním kole senátních voleb. A dovolte mi, abych vás z pokoru pozval na druhé kolo senátních voleb, které se odehraje tento pátek a sobotu 9. a 10. října. Prosím, přiďte k volbám a podpořte občanské demokraty a Petra Bendla. Jmenuji se Petr Bendl a jsem váš kandidát na senátora.